Zdravím vás. Mé jméno je Jeffy. Zdravím, mé jméno je Aim. A vítám vás u našeho prvního videa na Paramix.cz, kanále, který se bude zaobírat paranormálními jevy. Na tomto channelu vám budeme zodpovídat vaše dotazy, budeme vám radit, jak se vypořádat s paranormálními jevy, jak vyvolávat duchy či jiné bytosti, plus jako odlehčení vám budeme povídat strašidelné historky. Já se zabývám duchy a Jeffy mě používá jako médium, kdy skrze mne může komunikovat s duchy či entity. Já se soustředím hlavně na vyvolávací techniky a rituály. Používám zde přítomnou Aim jako médium i jako pomocnici. Dnes vám povím příběh ze svých zkušeností, který se stal před několika lety. Užijte si to. Tento příběh se mi stal před několika lety. Bylo zrovna léto a s našimi přáteli jsme se rozhodli navštívit opuštěný barák, který je nedaleko od mého bydliště. Nikdo tam moc nechodil, protože majitel tohoto domu zemřel tragickou smrtí. Oběsil se před několika lety, protože mu umřela žena a neměl tu už pro koho být. V partě nás bylo celkem 5. 2 dívky, 2 chlapci a já. Neboť jsem měl nesčetné zkušenosti s vyvoláváním, poprosili mě, abych tam s nimi šel. Zprvu si z toho většina lidí dělala srandu. Já ovšem ne, protože vím, co takováto sranda přináší. Jako znamení, že tam duch je, jsme si zvolili, ať svoukne svíčku či schodí nějaký předmět. Zprvu se nic nedělo. Ani na druhý a třetí pokus se nic nestalo. Až na postvrtý jsme dali znamení, ať se někoho onoho duch dotkne. Vyvolali jsme kouzelnou formuli a zvolali jsme jméno ducha 3krát. Zeptali jsme se ho, zdali jsi tady, dotkni se nikoho z nás. V ten okamžik začala panikařit jedna ze slečen. Utekla z domu a běžela k vzdálenému lesu, který byl od domu asi 500 až 600 metrů. Jeden z chlapců, který dříve provozoval lehkou atletiku, se za ní okamžitě vydal, ale ani po několika stech metrech ji nemohl dohnat, protože jí poháněl strach a šílenství. Celou cestu, co jsme slyšeli, jen křičela: pomoc, nesahej na mě, pomoc. Dohonili jsme ji asi po kilometru, a to jen díky tomu, že upadla o kořen, který tam byl. Tato dívka skončila na antidepresivech a věřte mi, že už nikdy jsme si z toho nedělali srandu. Plyne z toho ponaučení. S mrtvými se nehraje. Mrtvým se přeje jen úcta. Pokud máte nějaký podobný příběh, v popisku videa je odkaz na náš Ask. Nebudeme tam odpovídat. Odpovíme vám rovnou ve videích. Máte nějaký dotaz? Nebojte se zeptat. Jsme tu jen pro vás. Ať už na mě Jeffyho, či na Aim, na kterou můžete klást rovněž otázky o tom, jaké to je, když do vás vstoupí duch, nebo jaké to je být médium. Děkuji vám a přeju krásný večer.